dobrý basket, hlavně si myslím, že v obraně za první poločas jsme soupeři dovolili nějak okolo 30 bodů, což je krásné číslo. A myslím si, že naše naděje vyhnout se předkolu ještě žije, takže teďka tyhle dobré výkony musíme zopakovat, abychom se tomu předkolu vyhnuli. Děkujeme všem fanouškům, dneska přišli v hojném počtu, táhli nás dopředu, takže jsme za to rádi, zavinduji za fanoušky, díky. Díky. Nám se vůbec nepodařilo vstup do utkání a vůbec se v první poločas dá se nějak 28 bodů. A vůbec celkově střelba celý zápas 68 bodů je na nás strašně málo. V obraně 16 doskoků v Opavě strašně málo. Dá se nepovedený utkání. Díky. Tak gratuluju domácí vítězství, dneska se začnou tím svým bojovností. Tady pouze 6 bodů, protože od těch útočného týmu jako je Ústí, je hezká vizitka. Pane nás trošku potrát po Johnson, který Matera Veselou zaskočoval a Ústí se trošku uklidnilo, potom po první štětě to bylo téměř vyrovnané. My jsme potom ukázali sílu naší lavičky a všichni hráči se zapojili slušným výkonem. Takže jsme potočili 10 lidí a jak jsem říkal, jsme zrožili. Díky.